Netrvalo dlouho a Kulíšek došel do hlavního města království, kterému vládl král Honzátko I. Nebylo to království příliš bohaté ani nové. Posledním výkřikem módy bylo dřevěné kolo zvané Kostitřas, na kterém se jezdilo tak, že se jezdec odstrkával nohama od země. Bohaté taky nebylo. Lidé však v něm byli spokojeni, protože s králem Honzátkem I. Tu vládli spravedlnost a porozumění. Kulíškovi sotva prošel královským městem a dal se tu a tam s někým do řeči, se tu náramně zalíbilo. Žádné jiné království nezdal, takže mu připadalo báječné. Někdy se vyplácí nevědět, aspoň je člověk spokojen s tím, co má a netouží po tom, co mít nemůže. Král byl stejně chudý jako jeho poddaní. Snad právě proto si všichni tak dobře rozuměli. Dokonce si při králování, aby nějak vyšel, musel trochu přivydělávat. A tak opravoval hodiny, hodinky, budíky, sem tam i nějaký ten orloj, a dokonce i sluneční hodiny na náměstí. Hodinky mu nosili na zámek z celého království a rádi, protože král si na opravách dával záležet a tak moc za ně nebral. Od měšťanů a řemeslníků pár grošů, od chudých vůbec nic. Pokud vůbec nějaké hodinky měli, třeba takovým sedlákům, drvoštěpům nebo dřevařům, úplně stačilo podívat se, jak je slunce vysoko a už věděli, jeli čas k obědu nebo na pivo. Kulíškovi se tu zalíbilo a jen tak v duchu vrtěl hlavou, co jim to v tom pekle vykládali. A tak se rozhodl, že zůstane. Tabule u cesty hlásala, že se za byt a stravu hledá kuchař do zámecké kuchyně. To Kulíškovi dokonale stačilo, že by neobstál, o to nebyl žádný strach. Nenadarmo pekelným kuchařům nejednou koukal na prsty a nakukoval pod pokličky. Takový čertovský guláš, ďábelský řízek nebo satanovo tajemství na rožni byla pro něho hračka. Otáčel se v kuchyni jako na obrtlíku, protože začínal poznávat, jaká je to radost udělat někomu potěšení. S nemalým zalíbením pozoroval, jak si král pochutnává, jak mu měknou tváře, jak blaženě povzdychává nad každým novým soustem. A když v chudé královské domácnosti hrozilo, že spižírna se vyprázdní, pomohla mu bruncetle. Cítil se mezi lidmi dobře. Bylo mu teplo u srdce a nebylo to jenom od rozpálené plotny. Na peklo už skoro ani nepomyslil, jak dny plynuly. Až jednou, zrovna když krájel mrkev do polévky a byl v kuchyni docela sám, ozvalo se za jeho zády pronikavé skřehotání. Kulíšek se ohlédl a zarazil se. Ve dveřích ze sklepa, doširoka rozkročeno na hubených křivých nožkách, stálo černé holohlavé kuře s velikou hlavou na dlouhém tenkém krku a výsměšně na Kulíška poulilo své vyvalené oči. Myslel jsi, že nám utečeš, chlapečku? Zaskřehotalo. Bylo to pekelné kuře, kterému se čert ví proč v pekle říkal kopidlo. Vládce pekel Lucifer ho používal jako mimořádného a splnomocněného posla, když potřeboval něco důležitého vyřídit. Takové kuře se ve světě, i když vypadá tak prapodivně, mezi slepicemi přece jen ztratí líp než ukoptěný rohatý čert. Kulíškovi hrklo a dech se v něm zastavil. Tak už je to tady. Kopytelno se protáhlo, hráblo pařátem, odkašlalo si
zachraptělo a rozhlédl se po kuchyni. Koukám, že jsi se tu dobře zabydlil. Kulíšek nic. Co se taky dá v takové chvíli povídat? Snad jsi nemyslel, že tě nenajdeme, když jsi změnil podobu, frklo kuře pohrdavě. Čert se přece pozná po čuchu, i kdyby vypadal jako anděl. Tak hele, kníže pán ti vzkazuje, aby se zkoukal štandopéde vrátit. Vystrčilo výbojně svůj zahnutý zobák. Nejlíp bys prý udělal, kdyby ses nevracel s prázdnou. Nějaký ten hříšník se hodí vždycky a taky nemáš zapomenout na brumcetli. Kuře se šklebilo na sklíčeného kuchtíka, jako by bylo pánem světa. Tohle, pokračovalo kopytelno, je první vážné varování. Tak to tady koukej, dát do pořádku a už ať si zpátky nebo... To už si domyslí sám. Zapraskalo to, zasmrdělo a kuře bylo pryč, neboli to tam. Kulíškovi klesla ruka. Tu mrkev snad dnes ani nedokrájí. Tak už si ho našli. Pak ale pohodil hlavou, však ono se ukáže. Snad by se i vrátil, i když se mu mezi lidmi líbilo, ale bylo tu jedno velikánské tajemství, s kterým se Kulíšek až dosud nikomu nesvěřil. Vlastně chudák čert ani neměl komu. Tím Kulíškovým velikým tajemstvím byla princezna Růženka. Kulíšek na ní mohl oči nechat a zdálo se, že ani princezně není kamarád z kuchyně docela protivný. I když u princezen člověk nikdy neví. Jak to Kulíšek viděl, byla docela jiná než rozdívené a rozchechtané mladé čertice, které poznal dole v pekelné škole. Byl v kuchyni teprve pár dní, když tam z ničeho nic vklouzlo nohaté a okaté stvoření s čelenkou ve vlasech a rovnou pod pokličky u hrnců. Na každého by se Kulíšek obořil, že se to nedělá a že nemá v kuchyni co pohledávat. Ale když viděl takovou krásu, srdce se mu zatetelilo, ruka s vařečkou klesla a jediné slůvko nemohl vypravit. Ty jsi tady nový, co? Pravila Růženka. Znělo to docela obyčejně, ale Kulíškovi zvyklému na pekelné chrochtání to znělo jako rajská hudba. Neměl bys tu něco na zub? Pokračovala ta rostodivná návštěva a koukla na Kulíška, až se mu srdce mohlo samým tetelením utetelit. Hele, vem si tady, vypravil ze sebe a nabídl jí nefalšovaný ďábelský knedlíček, co se dělá ze smažených olomouckých tvarůžků ve francouzském těstíčku, mezi které se vloží pár plátků pravého uherského salámu. Díkés, zabreptala princezna a hladově se pustila do té dobroty a přátelství bylo navázáno jednou provždy. Nenadarmo se říká, že láska prochází žaludkem. Tentokrát jí tu cestu usnadnil pár syrečků. Kulíšek se zakrátko beznadějně zamiloval až po špičaté čertovské uši a zrůžovělá Růženka na tom nebyla o moc líp. A teď, že by se měl vzdát Růženky? Nikdy, zvolal, i když úplně potichu, aby ho nikdo neslyšel. A víte dobře, co to znamená, když takové nikdy řekne doopravdy zamilovaný. V chudém království krále Honzátka I. se tedy po čertovsku vařilo